píči. Jdu píči, vole, prej. Ne, já si tady nebudu zkládat. Jak to mluvíte, sakra, fakt jako. Vy jste v parlamentu, nebo co? Já bych šel chlebíček. Pak pítpáme taky to nechci. Musíme tady něco. Teď se musím dělat disciplína. Tuhle ten vít bar, tady se na něj podívejte všichni, jako. No. Chceš radši jenom tak bez vajíčka? Ne, já to pojedu s vajíčkem, takže. Já se můžu vejkačku, když tam lípnu na to. Pavlíko, koukej. A pojď se podívat tady. Ticho, ne, já už to vidí. Dělaj, já nekecaj. Počkej, já to nechci. Ticho, nebo jí neuvidíte. Takže tady je stát. Je, vajíčko se hejbe, jak chce. Takže jde. Ještě není vylíhnutý, jasně. Jde tam pořádko. Oh, good. Vyraž. Podlezem a jdem. Jedna, doleva, doprava, přeskočit. Tři. No to se dělá i prdele. Tam se nevejdu. Jsi asi trošku nebyl, ne? Máme sebou ten sušák, ne? Sušák ten ho přinese, ale sebou. Nebo někdo nepodrží teda, ale v tom případě. A co to prádlo na něho? Tak máš dva body. A přidáš dalšímu a jede se dál. Kam dopustí? Jsi asi trochu nebyl, ne? Tak na to se jdu vyčůrat. Ještě jedno.